Ale představ si, jo, že v tvý zemi pořád přibývá sebevražd. Jak to vyřešíš? Ježiši, na mě nemůžeš dávat tyhle ty stresové věci a pak... plánu sebevražd. Prostě no. Řešíme. Tak ti přidáme prachy. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem jsou takové ty lidi, co si myslej, že četli něco na internetu, tak můžou být psychologové. Mm-hmm. Co mě vždycky zajímaly lidi, takže já jsem jako, mě zajímá ta psychologie, takže představ si, že jsi kostka. Mm-hmm. Jsi průhledná nebo barevná? A stojíš na louce a ta louka je tohleto pak, jako jsem zažil od lidí, jako co se zajímají o psychologii. Tak používají tyhle ty populární psychologie, že jo? Aha. Jo, jakože se přirovnává. A ta kostka reprezentuje, jak se stavíš k ostatním. A ta louka je to, jestli... Tyhle, fucking hell. To se ještě říká psychologie. Jo, jako říká se... To jsou ty momenty, kdy chápu, no. Proč lidi říkají, že psychologie není věda. Jo? No, jako... to je... Ne, tak jako já to říkám taky, studoval jsem to, ale ne, tak tohle to je ta populární psychologie. Já snáším to, jo. No a dneska řešíme. No, Martine, dneska řešíme... takové pozitivně negativní téma a sice sebevraždy a jak na ně. Okay. Jo, samozřejmě není to nějaký úplně super návod, o to, že vyšla studie, která je hrozně zajímavá a zkouší jako první řešit nějakým způsobem, jak udělat, řekněme, jak by mohli pomoct určitý rozhodnutí na velkém měřítku ve Spojených státech samozřejmě. Sorry, jdu si hledat statistiky k něčemu. Okay, pojď hledat. Já bych mohl správně argumentovat. Já už jsem tak nějaký našel, ale co... Ne ty, co hledám já. Aha, ale... okay, dobře. Co by vlastně mohlo vyřešit například to, že ve Spojených státech rostou sebevraždy. Jakože hodně rostou sebevraždy. Nebo ty si hledal, kolik sebevraždy ve Švédsku? Ve Švédsku ne. No vidíš tak. Hledal jsem Českou republiku a hledal jsem naši minimální mzdu a tak. A je to spojený s minimální mzdou a ta studie zjistila, že když se nějakým způsobem, že když se zvedne minimální mzda o určitou úroveň, tak se dá předejít velkému množství sebevražd. A jednoduše řečeno, to, co je to důležitý, proč je to zajímavý pro zákonodárce, je to levnější než ty sebevraždy. Vysvětlím. Je to samozřejmě spojený s tím, že takhle, ty čísla, co jsem koukal v té studii, která samozřejmě bude dole v popisku, tak jsou docela děsivý, kde tady říkají, že v roce 2017 bylo 47 100 případů sebevraždy, kterým se dalo předejít a 19% sebevraždy tvoří 19% všech úmrtí dospělých lidí ve věku 18 až 24 let. Jo. A 11% další 20 let věkový kategorie. Prostě každý pátý člověk, který zemře ve Spojených státech, tak se zabil v té věkové kategorii. Což je docela, to je brutální jako. To je docela silná statistika. Jo. To znamená, že samozřejmě teďkon, tady oni tady, že to je account of deaths a já teď nevím, jestli jsou tam smrti celkový číslo, nebo jestli to jsou třeba násilný úmrtí. Jo, protože se vsadím, že by je totálně převálcovali srdeční choroby a podobné věci. Jo, tak jako předpokládám, takže jde o násilný. Já teďka vidím veškerý nepřirozený úmrtí nebo ne choroby. Přesně, když se tady koukám na listy zemí a sebevražd a tak, tak tady, když se koukneš na graf, tak death by violence. Jo, takže máš, violence, takže se to srovnává. Oni to sice nespecifikovali tady, ale předpokládám, že to je ten vzorek, na který koukám. Ale samozřejmě kromě toho, že se lidé zabíjejí čím dál víc, což jako ten nárůst tam je docela velký od roku 99 do roku 2017 o 30% a roste to pořád víc, tak zároveň se počítá, že samozřejmě nejde jenom o to, že ty lidi se zabijou, ale zároveň to má negativní dopad na produktivitu, na jejich příbuzný a tak dále. Ne, ale ono to máš stejnak, jako to je taková ta zajímavá věc ohledně třeba, že jako proč jako migrace je ekonomicky výhodná, jenom takové jako věc a dojdu k tomu, proč to dává smysl, je ten, že když vlastně celý tvoje základní vzdělání, tvoje narození, veškerá lékařská péče do určitého bodu je placená jednou zemí a ty se potom přesuneš do jiné země, tak najednou vlastně ty nemusíš vydělávat na všechno to, co bylo za tebe zaplacené, ty hnedka vyděláváš a ty hnedka přispíváš do ekonomiky. Takže vlastně se vlastně v tu chvíli se vyplatíš víc, jo? Otázka je, jestli dlouhodobě se vyplatíš. Já, jenom si říkám, že v tu chvíli. A tady máš přesně to samé ohledně těch sebevražd, jo? Když ty investuješ do toho, aby si udržel člověka naživu, jo, do věku 20 let a on se ti pak zabije, jo, tak to je jako
teď si měl začít vydělávat, teď si měl začít platit daně, tyjo, hajzle. A ty se zabil, tyjo, jako. Takže to je přes... Samozřejmě jako tam... koukáme se na to tady z toho statistického hlediska, jo. Ne, samozřejmě, že tam je to lidský aspekt tady, ale z hlediska statistiky musí být takový... Ten lidský aspekt je samozřejmě jako důle... Tady jde o ten ekonomický dopad. Proč jako sebevražda je fakt jako blbá ekonomicky takhle, jako hlavně, když máš prostě mladýho člověka, se ti zabije, tak najednou si zaplatil ohromný prachy za to, aby žil, jo, jejich, a pak ti chcípne. Jejich vyhodnocení je, že to způsobilo ztráty právě na tady tom, jak si zhruba, jak si popsal, samozřejmě plus ještě nějaký další ztráty, vyhodnocení na 50 až 90 miliard dolarů v roce 2013, jo. Což už je, jako, to je právě ono. A důležitý je, proč tady ty čísla se samozřejmě používají, je, že pokud chcete apelovat na někoho, jako je zákonodárce, nebo na někoho, kdo bude rozhodovat, tak samozřejmě, co mu chcete říct, je, proč to řešit jinak, než, jako, samozřejmě, že je důležitý ten lidský život, ale to, že to skutečně omezuje brutálně, nebo že to zpomaluje ekonomiku a že když budete vymýšlet hovadiny, nebudete se soustředit na ten problém, takže to není jenom sociální problém, ale že to je i těžký ekonomický problém, který zase může způsobit další sociální problémy a tak dále. Takže to je to, na co lidi slyšejí, že jo. Což samozřejmě, v čem se to počítalo, je, že existuje nějaká, jak to je vlastně s lidma, že většina lidí, která se právě takhle zabila, nebo velká část těch lidí, byly právě z těch, řekněme, slabších ekonomických vrstev tím, že třeba neměli tu šanci dostat kvalitní vzdělání, to znamená, že třeba skončili častěji u prací, které jsou na té spodní hranici nebo na to minimu. A právě ta spodní hranice je tak těžká na zvládnutí, jo, že prostě často v těch některých, samozřejmě, když se bavíme o Spojených státech, bavíme se o obrovském množství lidí, to není jako kdybychom se bavili, že jo, to je, jako kdybychom se bavili o celé Evropě, že jo, takže to jako získá obyvatel tak skoro. To znamená, že jako se to liší, ale jde spíš o to, že prostě když máte lidi s určitou mzdou, která je hrozně těžká na vyžití a zároveň ještě má nějaký blbý ekonomický status, který zase může tím nějakým sekundárním způsobem přispět tomu, že se budou zase potkávat s dalšími lidmi, kteří na tom nejsou úplně dobře, může to víc nějakému zločinu, může to víc nějaký ubrání drog, může to víc ke spoustě dalších věcí, které zase ubližují dál těm lidem nebo ostatním lidem a ještě celkově té ekonomice. Že? To znamená, že co by mohlo pomoct, byla ta myšlenka je, co když zvedneme nějakým způsobem minimální mzdu, což samozřejmě bude stát spoustu peněz a samozřejmě, že to nebude jako to, co bych chtěl každý slyšet, ale co když to zvednutí tím mzdy bude levnější než ty škody, které způsobuje nejen na společnosti a na jednotlivcích, ale i na té ekonomice ta ty sebevraždy, že? Ten klasický argument, že tady toho přesně, a důvod, proč jsem mimochodem hledal to Švédsko, jo, protože, a což jsem zjistil teda, že Švédsko je hnedka pod Spojenýma státama ohledně sebevražd. Takže pod jako... jsou na tom, jako míň, že maj míň, ale jako furt jsou, že jo, je to... Těsně pod nima. Jo, jako je to asi rozdíl 5%, jo, jako, takže, ale proč jsem hledal to Švédsko? Protože Švédsko je speciální tím, že oni mají velice blízký platy. Co tím chci říct je, že jejich rozpětí... Ty nůžky nejsou mezi, tak. Přesně, jo. Ano, ty nůžky nejsou tolik rozevřený. Ne, ty nůžky jsou docela dost rozevřený odhledně celkových prachů, jakože teda, že to znamená, že mají ohromný množství miliardářů, takže tam jsou jako ty, jestli ty máš skutečně nějaký jmění, tak opravdu jako tam je velký rozdíl mezi průměrným Švédem a potom miliardářům, tam je ohromný, to jako ne, že není. Ale je tam přesně tenhle ten docela zajímavý, že jako uklízečka a doktor jako vydělávají rozdílný prachy, ale ne o tolik. Okay. Jo, jakože tam je takovýhle ten. Což jako podle všeho má docela pozitivní vliv, jo, jakože lidi dělají to, co chtějí dělat. Okay. Většinou. A že to vede hlavně k velkému růstu nových biznisů. Okay. Že tady tohleto, že ačkoliv ale v tu chvíli, i když mají teda ty nůžky takhle relativně malý, tak pořád mají docela velký. Přesně. Velký nůžky. To byl ten můj jako argument, co jsem chtěl přednášet, jo. Proto jsem se chtěl kouknout na to, ale hlavně tak severský země obecně mají větší množství sebevražd. To je důležité jako zdůraznit, že zima tma prostě sudem povídat. Je to jedna z věcí, ale můžeme říct, že okay. Jo, a to je právě ono, že teďko řešíme, jo, tady to se řešilo, to je důležité, to jsou Spojené státy a je to jedna studie, která řeší jako něco. Pak máme to samozřejmě různé proto státy, jsem to chtěl příčiny hodit těch sebevražd, jo, a tak dále. Proto mě hnedka dohodl Švédsko, že operuje úplně na jiných podmínek, ale tak mě napadlo, jak tam se zabrat, že to. Ale hele, ten problém, který samozřejmě si myslím, že píše teďka 20 lidí do komentářů, jo, je to, že když zvedneš ten minimální plat, že jo, tak tím jenom způsobíš ten, že se akorát ty ostatní ceny jako půjdou nahoru. Pomoct, těm lidem by to nemuselo pomoct a proto je to ta logika je přesně spíš v tom, že se budeš snažit jako lidi hodit teda do těch ekonomických skupin, tak aby tohle jako fungovalo líp
z hlediska těchto těch platů. Tam je to vlastně zasazené. Ty v podstatě nechceš zvýšit úplně moc průměrnou mzdu, ale chceš, aby dohnala ta minimální mzda tu průměrnou. Ty nechceš, aby průměrná mzda byla prostě, dneska jsme tohleto řešili, že průměrná mzda v České republice je 34 tisíc korun. To je průměrná mzda v České republice. Což samozřejmě průměr je... Jako já věřím, že někteří z našich diváků jako v pohodě jsou tam, jo, ale já jsem nikdy nevydělával průměrnou mzdu, kdy jsem pracoval. Jo? Teďka se musím hrubá na tom, to je hrubá. Okay. Já jsem nikdy nevydělával hrubou průměrnou mzdu. Já jsem tu čest. Jo. Pak zase dlouho ne. Takže jako, a to je jako, tak když se dostaneš k tomhle tomu, samozřejmě medián je nějakých 29 tisíc. Já jsem nikdy nevydělával medián, jo. Mm-hmm. Takže jako, takže jenom ta zajímavá věc, protože jsem nebyl nějak extrémně jako, že mě vyhovovalo vydělávat to, co jsem vydělával. Neřešil jsem to, že bych mohl víc jako makat na to, abych vydělával lepší prachy. To je jako důležitý zdůraznit. Ale k tomuhle tomu jsem přesně chtěl říct, že To je to, že když máš takovýhle jako ohromný rozpětí, nebo jakože jenom aby ses dostal k tomu průměru, tak samozřejmě potom si ty části té společnosti jako v zásadě na dost věcech nemusí rozumět. Že? Když jako pro jednoho je otázka, jestli si zajde do Mekáče nebo ne, protože to neví, co zrovna dělat, takže tak si půjde na kafe, tamhle do Starbucks a blablabla, jo, nebo to. A pro druhýho je to o tom, jestli bude mít dost na to uživit jako rodinu na ten měsíc, jo. No asi. Tak jako samozřejmě, tak tam jako vznikají nějaký jako konflikty a tak. Přesně, já jsem schválně koukal, já přemýšlím, jestli my jsme náhodou neřešili to vývoj a poměr počtu seberů v České republice v rámci nějakého jiného tématu. Mám pocit, že někde jsme to nakousli, ale nejsem schopný se vzpomenout. Každopádně tady koukám na Český statistický úřad, jak to bylo s vývojem a u nás těch sebevražd celkem klesá počet, klesá množství sebevražd. Myslím, že ten poměr mužů vůči ženám je vyšší čím dál, což je docela zajímavý. Nedůležitý, jo, tady máš na konci totiž počet sebevražd mužů na jednu sebevraždu ženy. Aha. Jo, a když jsme začínali v 50. letech, tak tady máš 2,3, to znamená 2,3 mužů na jednu ženu a v letech 2012 až 2016 už to je 4,4 a je tam jasně viditelný stoupající trend, jo. Což je docela zajímavá věc. S tím, že tady ty procenta to vidíš, jo, jako 70-30 zhruba, teďkon jsme na 82-18. Mm-hmm. Jo, to znamená, že teďkon samozřejmě je dobrá otázka, co to znamená, čím to je způsobený a tak dále, že jo. K tomu já mám materiálu. Jo, to je další věc. Já jsem si říkal, jestli tady bude nějaký srovnání, protože hned vedle mám někde vývoj té minimální mzdy, protože v tuhle tu chvíli u nás, jo, minimální mzda v roce 2020 stoupla, hodinová z 80 necelých na 87 korun. A měsíční z 13 350 na 14 600, jo. Mm-hmm. A což je samozřejmě přesně ta otázka, teď když se o tom bavíme, jo, jestli žijete, záleží vždycky, kde žijete, a záleží, co děláte, a záleží, koho živíte a tak dále, že a pak to pak může způsobovat různý problémy, že jo. A teď jako, já nevím, jako jestli samozřejmě teď máš stoupající minimální mzdu a máš klesající počet sebevražd, jo. Mm-hmm. Teď jako, můžeš to dát do souvislosti, no nemůžeš, pokud neuděláš zatraceně komplexní nějakou studii, která tady to bude řešit, že jo. Že mohl bys si udělat, že jo, ten graf koresponduje, ale zároveň můžeš říct, OK, a nemůže to třeba mít něco společného s tím, že víš, to třeba nějaký pohlaví víc je v tom zaměstnání s minimálním mzdou a nejenom už můžeš říct OK a proto teda třeba stoupá, myslíš, že ne, tam máš, jako můžeš si hrát. Ne, tam máš ohromný myslí přesně problému, jako třeba já lehce úplně, ale těžce lehce, a takže tohleto jenom nakousnout ten jako tím těžce lehce je právě, že potom míní lehce ještě. Jo, jasně. Ale že jenom to nakousnout, jakože třeba právě ohledně ženských chlapů, jo. Mm-hmm. Že tady máš jako rozdíl už máš jenom v tom, že je pro ženskou, a to je takové jakože podstatně jednodušší, a teďka to vezme v nějakých uvozovkách, říct si o pomoc, nebo je to podstatně přijatelnější společensky než pro chlapa. A to jo. Máš jeden z důvodů, že chlap má uzavřít tyhle ty nějaký emoce a neřešit to a nedělat tohleto a má se obětovat, jo, versus ženská si může nechat pomoct. Jo, my jsme tady to nějak řešili. A to je jako ohromnej rozdíl v tomhletom, jo, máš tam prostě různý tlaky jsou na ženský, různý tlaky jsou na muže a tohleto způsobuje to, pak můžeš tam do toho hodit tu toxický. Ty jsi ten chlap, co má, takhle, máš nějakou věc, chlap živí rodinu prostě a prostě nesmí selhat tady v tom, najednou selže a je z toho průšvih a on jako nemůže být ten, co se
sype a půjde to nějak řešit, protože on jakoby neměl, že? Což samozřejmě teď uvádíme. Což mimochodem, to je věc, kterou jsem se učil ve feminismu, jaký je ohromný problém tohleto. Což mě na tom baví, kolikrát říkají, a tohle feministky neřešej. To je věc, kterou jsem se učil v předmětě, který byl sociologie feminismus. Jo. Jsme jako jedna z nejdůležitějších věcí bylo řečený, jak právě chlapy, tím jako, že se vytváří ta kultura, která chlapy žene úplně do dementích extrémů, jako tohle toho. A ty problémy se sebevražda. A moje jako podpora jako ohledně i toho, ohledně i domácího násilí. U těch chlapů je to, protože chlapy jako trpí v ohromné množství domácím násilí, jo. Ale prostě ta, když chlap řekne, že ho mlátí ženská, tak se mu lidi budou smát místo toho, aby se mu snažili pomoct, jo. No, fucking hell! No, jasný, jo, to ale ta, přesně, ale ta automatická reakce je přesně tohle, jo. Je to na tom to nejhorší, jo. Že, no, takhle, že se vytváří tohle jenom díky tomu, jak je to strukturizovaný. Říkám, tohle 10 a pak samozřejmě vám záleží na to, že stačí jenom, abyste měli, já nevím, aby těch problémů bylo trochu víc, nebo abyste neměli s kým se pobavit, nějak vyventilovat, no a vyventiluje to tím, že to radši skončíte, jo. Což je přesně samozřejmě, jako nejsme tady v tom díle o to, aby jsme prezentovali řešení tohoto problému. Ne, v žádném případě. Jenom cílem bylo jako poukázat, hele, tady zkoušej, jako, což je právě přesně ono, jo. To je přesně ono. My se o tom můžeme takhle bavit. A máme pro naše, víš co, potenciálně, ok, co kdyby to tak bylo, no tak to je dobrá diskuze, jo. Můžeme se o tom, vy se o tom můžete pobavit se známejma a tak dále, někde u piva. A proto je dobrý, když někdo přijde a řekne, ok, jak to máme s datama, víš co, pojďme zkusit nějaký komplexní řešení, což samozřejmě oni taky nenavrhli podle mě jako řešení. Oni jenom našli nějakou možnost, že když v určitém státě zvýšili tu minimální mzdu, tak byl větší poklesy sebevraždy, jako signifikantně, což znamená, že když o 1%, ne, o 1 dolar zvýšili hodinovou minimální mzdu, tak byl vidět 3% až 4% pokles sebevražd. Něco takovýhle byl poměr. Samozřejmě otázka je, a já jsem nečetl tu studii celou, přiznávám se bez mučení, četl jsem introduction, abstract a závěr, že otázka je, jestli skutečně tam byla ta příčinná souvislost. To je možný, že třeba zrovna tam byl i nějaký jiný element, který mohl ovlivnit ty výsledky, třeba se staly nějaký sociální změny, jo, třeba, já nevím, se objevila nějaká nová věc, která jako trošku to snížila, nebo zrovna byl rok, který statisticky tam byla nějaká odchylka, to všechno je samozřejmě. A to je prostě úplně jako největší problém s jakýmakoliv jako sociologie. Tímhle tím trpí úplně příšerně, protože tohle je vyložené jako sociologicko-ekonomický problém, že jo. A tady prostě ten problém je, že tam máš takových proměnných. Že se strašně těžce dělají závěry, ale ty jako v rámci toho musíš nějaký závěr udělat, že jo? No jasně. Jo, a nějaký směr a potom jako vidět, jestli to má nějaký dopad. Ale já říkám, jako důležitý je si fakt jako uvědomit, že tyhleto navýšení toho minimálního platu bez nějakých jako dalších, teďka toho, doufám, že to používám správně, dalších nějakých fiskálních rozhodnutí, jo. Jako nejsou úplně funkční metody, jo. Jakože tady se opravdu musí myslet, že musíš udělat podstatně nějaký daňový reformy, jestli chceš jen tak jako prostě jenom čistý zvýšení minimálního platu ti akorát způsobí jako silnější inflaci, jo. Jako v reálu, protože ti sníží hodnotu těch peněz, že jo. Že to vlastně posune všechny ty věci trochu jinam, jo. A pak najednou vlastně ten samý plat, najednou máš to, takže ty musíš udělat fakt jako podstatně víc, než jenom jako zvýšit minimální plat. Jo. Já tady ještě koukám, jestli jsem něco neinterpretoval špatně v tom závěru, ale v podstatě ani tak nemají tady ještě tabulku ohledně toho, protože do toho započítávali, v jakém poměru to bylo u zaměstnání, který získal lidi s určitým stupněm vzdělání a tak, tam skutečně ta korelace byla docela jasná. A zároveň teda tady mi vypočítal, to nebylo, že by měli jeden rok a jedno zvýšení, ale bylo to různý úpravy právě zvýšení minimální mzdy mezi lety 1990 a 2015, takže měli docela dlouhodobý jakoby přehledy o tom, jaký stát dělali jaký změny a tam vypočítali na základě toho, že OK, tady vidíme, že když se zvedla tam mzda, tak zároveň klesl počet sebevražd a dá se tam jako vypozorovat nějaká kauzalita. Tam jako... Což jako ono to... Jo, člověk by doufal, že to tak je, akorát samozřejmě nejhorší můžeš mít to, kdyby takováhle studie byla dělaná takovým stylem, že tahle ta země nám do toho nesedí. Jo, samozřejmě, no, přesně. A samozřejmě taky je otázka, jak to máte že na příspojenýma státama, jako, jak to je předměstí, jak je to centrum města, jak to je v úzovkách venkov, jak to je na menším městě, jak to je tady v tom odvětví, jak to je tady v tom odvětví, jak to je, jo. No, každopádně, dává... Proč to držíme, rozumě. Přesně tím způsobem, že na první pohled to jako dává relativně smysl, samozřejmě to asi nebude úplně to optimální řešení, jen co já jsem si vzpomněl, že občas se vezmu takový ty jo, takže tyhle je studie, jo, to znamená, že OK, takže když teda zvýšíme minimální mzdu, tak bude sebevražd, OK, pojďme na to udělat kampaň. Vymítíme sebevraždy zvýšení minimální mzdy. Ne, opatrně. Doufám, že se toho někdo nechytí. Nemyslím si, že jo, to je takový moc tmavý téma, co?
se jedou spíš takový, u nás se spíš snižou daně na pivo a tak. Ne, tak ono to není vlastně populární přesně takovým tím, že mluvíš vlastně. Ne, takhle problém, co? Protože sebevraždy jako takový jsou pořád takový to relativně, relativně tabu, něco jako znásilnění, jak to je takový spíš na tom okraji, jakože pojďme o tom mluvit, ale zároveň nepojďme o tom mluvit, protože každý má své starosti dostat ještě, aby řešil takovýhle složitý věci, které ho nenechají spát. Jasně, a pak je tam přesně takový to, a jsou slabý ty lidi, co prostě, a neví jo, jak to, tak v tom případě. Když se to neděje mně, tak automaticky my s tím neměl mít jiný problém, že? Což je, co je, takže jako, ano, je to problém, jako ty věci se dějou a je dobrý jako o tom vědět, no, takže. No. Statistika nuda je, ale... Má všech cené údaje, hele. Ale lidi, se který se myslí, ilumináti nám to vyčíslí. Který ano, ilumináti. Ilumináti dokážou hodně věcí, ale rozhodně jako jejich platy jsou ty vlastně určují hodnotu peněz. Astronomické v podstatě. Od začátku, no. Takže ty mají maximální platy, no. A za to, že nám čas dávají, tak jim děkujeme. Tak jim děkujeme, no. A těmi jsou byl 69, Vambros, Piotr Piotrovič, Lukáš Hajnal, Cargos Nox, Maria Kraspomarková, Jan Galek, 26001, Miloš Lašák, Kuplučan, Darek Linve, Pavel Nasa, Arrogante, Mamunku Kuporangu, Tunia, Lukas X, Killzone, Play, Eliška Přemyslov, Nanges, Grisopes, Adharka, Tomáš Vlk, THRF, Dudu, Machtiel, LPD, Gríši, Monmatis, Pisba, Tomas, Aneška, Jiřík. Takže děkujeme vám, děkujeme všem našim členům a děkujeme, že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.